Sudicích se děti i dospělí přišli pobavit na dětský maškarní ples. My jsme si tady za sdružení Strom Sudice, neboli sdružení trpělivých otců a matek, připravili pro děti maškarní ples. Tělocvična základní školy se zaplnila mladšími i staršími dětmi, kteří se pro tento den proměnili v oblíbená zvířata, pohádkové postavy a další tajemné bytosti. Na přípravě masek se podílely celé rodiny a jejich úsilí bylo znát. Jako každoročně jsou masky různorodé, krásné, kreativní, jsme moc spokojení. Účast není velká, ale je to bohužel díky velké nemocnosti. Je tady chřipková epidemie, takže na tu bídu jsme spokojeni. Rodiče a prarodiče se posadili ke stolům a jejich ratolesti si užívali zábavu pod vedením veselých klaunů z Balonkova. Pozvali jsme si tady letos poprvé profesionály klauny z Balonkova, kteří nám budou děti bavit, tak doufáme, že budou spokojeni. Připravili jsme si spoustu zábavy, balonku, tancování, odměn a budeme stavět sněhuláky a tak. Budeme se prostě bavit a užijeme si to dneska. Nejmladší účastníci se vrhli do víru tanců a cvičení. Klauni z Balonkova předvedli své umění z balonky a pod jejich rukama vznikaly nejrůznější podoby požadovaných zvířat a předmětů. Máme letos úplně nádherně vyzdobenou tělocvičnu. Školáci a učitelé se opravdu pochlapili a máme to tady nádherné. Chtěla bych jim za to moc poděkovat. Poděkovat rodičům, kteří se z velké míry vlastně podíleli na tombole. A vlastně všem organizátorům, kteří nám pomáhají s tímto plesem. Pořadatelům se akce, včetně zajištěné tomboly, podařila na jedničku a děti si svůj ples vesele užili. Ze Sudic, Radana Doležilová.